Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska to bude po velmi dlouhé době další díl, kde maluju influencery. V popisku videa už jsi mohl určitě přečíst, že se jedná o díl s Terisou a Ikonem. Já to nebudu dále zdržovat a můžeme se na to vrhnout. Začala bych asi tím, udělám pozadí, jelikož je Terisa celkem ikonická, že má ráda fialovou barvu, takže jsem se rozhodla, že vlastně jedna půlka bude fialová a ta druhá bude modrá. Doufám, že má rád Ikon modrou. Nemá na výběr. Rozhodla jsem se, že tam zakomponuju i sushi. Modrou naštěstí mám. Fialovou si budu muset vytvořit. Možná někteří z bystřejších z vás si všimli, že jsem si koupila nové štětce. Je to z jednoho důvodu. Ty moje staré jaksi stvrdly, protože jsem je nechala třeba k něj týden ve vodě. To úplně vašim štětcům neprospěje. Chtěla bych to tak jako udělat do půlky. Tady je takhle půlka by očko. Modrou půlku mám, teď se vrhnu na to fialovou. Dobré ráno, je tady den číslo 2 a moje pozadí zatím tedy vypadá takhle. Není to absolutně vůbec podle mých představ, takže přemýšlím, že to asi nabarvím na černo, protože teďka už s tou barvnou kombinací asi nic neudělám. Plátno už mám nabarvené na černo, ještě si asi vezmu tušku a tak jako by očko dám jako prostředek, abych věděla, aby nebyly moc vpravo nebo vlevo. Mám to plus minus načrtnuté, tady to oko se mi úplně nepovedlo, ale to nevadí. Já na to teďka dám hezky bílou vrstvu. Tak první vrstvu bílé už mám. Vypadá to hodně tak jako ledabilé. Vypadá to, že už jsem hodně vyšla ze cviku. Já si myslím, že tady se je to hodně podobné a Ikona budu muset ještě hodně dodělávat, hlavně to oko. Klasicky počkám, až to zaschne a pak budu přidávat barvy. Vezmu si takovou letělovou barvu a budu ji smíchávat s bílou, protože letělovou vlastně, kterou tady mám, je trošičku ještě tmavá relativně, takže ji smíchám ještě s bílou, aby to bylo dokonalé. Zatím mám takový jako hrubý náčrt Terisy a Ikona. Přemýšlím, že budu dokončovat nebo začnu nejprve Terisou. Nevypadá to zatím moc k světu, ale budeme věřit, že se to zlepší. Nevím, jestli to úplně vidíte, ale vytvořila se mi tady taková hnusná textura, která se mi jako absolutně nelíbí. Dám na to zase takovou lehce tělovou, trošku světlejší a jelikož tam má na té fotce trošičku na růžovělejší kůži, tak tam přidám trošku i růžové. Který si mám hotový. Jsem celkem překvapená z toho, že to dopadlo dobře, že to vypadá jako ona, jelikož po takové dlouhé pauze, kdy jsem nemalovala jako žádného člověka, tak jsem se bála, že jsem vyšla trošku ze cviku a že to nebude vypadat úplně podle mých představ. Já myslím, že to vypadá úplně jako ona, vypadá to krásně. Teď akorát půjdu namalovat vlasy a začnu bílou, aby ta fialová hezky vynikla. A
Abych pravdu řekla, tak si nejsem úplně jistá, jestli bude ještě nějaký další díl nebo nějaký další lidi v téhle sérii. Uvidím, jak se povede tenhle díl a jaký bude mít mezi vámi úspěch. Možná se bude jednat o jeden z posledních párů, respektive lidí, co tady budu malovat. A pokud byste vážně stáli o další díly, tak do toho se asi ráda pustím. I když je na mě už trošku vidět, že už se musím přemáhat k tomu, abych vlastně malovala. To je takové jako zdonucení malování a to úplně nechci, aby to takhle vypadalo. Vážně záleží čistě na vás, takže pokud byste chtěli, abych malovala, abych v téhle sérii pokračovala, tak určitě tohle video sdílej, dej tam like, napiš nějaký hezký komentář. Původní fotce má Teresa takové černé tričko. Jelikož já mám černé pozadí, takže mě by se to trošičku bylo, tak jsem se rozhodla, že jí změním triko takovou tmavě zelenou. Uvidíme, jak to bude vypadat. I když víte co, jak se tak na to koukám, tak mi ta zelená k ní úplně nejde. A zkusím tam dát šedou, no snad to nebude moc tmavé všechno. Dneska mám v plánu dokončit ikona. Teresu už jakože jakž takž mám, aspoň ten obličej. Jak můžete vidět, ještě jsem ji nedokončila, to tričko nemá ještě ani ruku, ale to bych teďka nechala úplně být i vlastně dokončovat ikona, abych měla vlastně to nejtěžší tak jako za mnou a pak bych pokračovala s tím jednodušším. Dneska to vidím na to, že obraz konečně dokončím celý. Tady už můžete vidět, že jsem si načrtala trošičku to šedé triko, co bude mít vlastně tady se na sobě. Napadlo, že bych do pozadí dala pár kousků nějakého toho sushi. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Pokud to bude vypadat strašně, tak to prostě přebaluju na černo a nechám to tak. Jak dlouho reálně čekáte? To jo, možná roku už, možná dokonce. To je mega dlouho. Blbý to jako, no pojďme, pojďme. Jsme trošičku na jiném místě než u mě doma. Jsme na showtime teďka. A já doufám, že se vám to bude líbit. Já jsem super nadšená. Nechci se nějak jako chvástat, ale myslím si, že to je jeden z nejlepších obrazů, co jsme byli. Fakt? Okej. A to šlo? Takže ukážeme to takhle. Takže takhle. Takže jste to viděli. Jdu na to. Jdu na to. Wow, jak tam máme to sushi, ne? Čím se dělá akrylem? Jo, jo. To je skvělý. To je nejlepší. Wow. To je nádherný. To je úplně hezcí třeba. A to vaši, sushi vaši tady nechty, hlavně. Máš nechty? Ano, ano. A ten máš normálně i to, tu díru když na tom lově, tak máš polo pysku. Když je úplně to hezké. Ježiš, děkujem. Jsem ráda. No, tady už jsou domů já. Já jsem na to lidi, hej. Moc děkujem. Za válu, za válu. Tak jo.
vždycky tohle čas mám nejradši. Máte cením tu fialovou, jo? To je můj odstín, takže dobře. Dobře, vychytala jsem. No to je Terša háklivá. Já jsem mega háklivá, to háklivá. Já děkuju, že se vám to líbí. A děkuji, děkuji i vám, že jste to dokoukali až do konce. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau! Dejte like a odebírejte. Yes. Yes.